A pojď, Víťo, pojď! Po Olmovicích se nám opět připraví Lešany a Křečovice. Pozor, budou se nám měnit dráhy, takže jakmile doběhnou Olmovice, tak dráha číslo 1 bude vnější a dráha číslo 2 bude vnitřní. Někde tam začmátrej, jo. Ještě jednou připomínám, pokud máte doběhnutou, můžete si vyzvedávat balíčky s obědem.